Děkuji za slovo, pane místopředsedo. Vážené kolegyně, vážení kolegové, vážení členové vlády, sám sebe překvapuji, že vystupuji k hornímu zákonu, ale ač jsem pražský poslanec, tak pocházím ze severu Čech a otázka úpravy úhrad z vydobytého nerostu je mi velmi blízká. A sice není to mimo materii, protože se mění, jak to zmiňoval pan zpravodaj prostřednictvím pana předsedajícího, metodika toho výpočtu. Ale nemění se to politické zadání, které zůstává od té novelizace v roce 2016 stejné. V minulém volebním období jsme proti tomu bojovali. Pan kolega Kučera z TOP 09 tak tu navrhoval korekci alespoň tedy té úpravy, aby všechno nebo většina těch 67% nesměřovalo do státního rozpočtu, ale něco zůstalo v kraji. To nebylo přijato. Řeklo se, že to bude kompenzováno zvýšením tedy toho, té úhrady, dobře. A teďka s tím přicházíme. Myslíme se a budeme předkládat, mé ctěná kolegyně Langšádlová v hospodářském výboru, pozměňovací návrh, avizuji ho tady, který jde stejným krokem. To znamená, proč by mělo jít 67% z té úhrady z hnědého uhlí, těženého povrchovým způsobem, do státního rozpočtu. A proč je to vlastně podle nás špatně? Tak ten prvotní argument by měl být, proč by ty peníze z regionů, z Ústeckého, z Karlovarského kraje měly plynout do státního rozpočtu, vlastně do té demonizované Prahy. Ale tento argument nepoužiju. Podle mě to je špatně z důvodu, že ty peníze nemají až takovou mašličku. A na základě principu subsidiarity si myslím, že by měly být využívány skutečně, když ne těmi obcemi, když už se tam změnil ten koeficient ze 75% na těch 33%. Tak alespoň kraji, aby ty peníze mohly být účelně využívány v rámci regionu. Čili myslím si, že by ta debata měla být širší. Neměla by být omezena pouze na technický postup výpočtu té úhrady a stanovení jejího rozsahu, ale vůbec by měla být otevřena debata i o tom, jestli je to úhrada výlučná, nebo jestli je to úhrada sdílená a v jakém tom rozsahu. A zároveň si myslím, že je-li tu myslím, mimořádný konsenzus této poslanecké sněmovně ohledně snahy vyrovnávat se změnami klimatu a snažit se na to získávat i náležité prostředky, tak si myslím, že by součástí té debaty mělo být i určení té náhrady u ostatních nerostů. A debata o tom, kam by měly být směřovány, jestli by ten cílový rozpočet veřejný neměl být například rozpočet Státního fondu pro životní prostředí, místo státního rozpočtu, kde, jak jsem říkal, ty peníze téměř nemají mašličku. Čili avizuju náš pozměňovací návrh a byl bych rád, kdyby pan ministr k tomu řekl své nějaké politické stanovisko, jestli se nad tímto ministerstvo zabývalo, jestli vstoupilo do jednání například z kraji, protože myslím, že tady to je něco, co by každého poslance z Ústeckého kraje, z Karlovarského kraje mělo zajímat, protože jsou to peníze, které jdou z toho regionu do centrálního rozpočtu a myslím si, že by se do toho regionu měli bezesporu vracet. Můžeme hledat nějaký kompromis. Nemusí to být, že by státní rozpočet z ničeho nic. Vím, že je velký tlak na ministry ohledně toho, aby se prostě ten rozpočet těch jejich jednotlivých rozpočtových kapitol ne tolik snižoval. Ale můžeme se domluvit, můžeme najít nějaký kompromis, tak, aby těm krajům alespoň něco z té úhrady šlo. Děkuji. No a teď, co se týká těch poplatků, které jsou, oni se už zvedli, takže není to tak, že by vlastně ty regiony z toho měly málo zdrojů. Pokud si vzpomínáte, tak ještě před pár lety se přibližně vybralo 0,5 miliardy korun, dneska je to 1 miliarda korun, to znamená, je to dvojnásobek. Stále ovšem ten poplatek je hluboce pod tím, kde je nějaká maximální hranice, která by měla být na 10% z té ceny. My se pohybujeme někdy okolo 1-2%. A ano, k diskuzi asi je to, jestli 67% má jít do regionu, pardon, jestli 67% má jít do rozpočtu a zbytek má jít do regionu, to je asi nějaká, řekl bych, férová diskuze a možná se to tam dá i posunout, tomu zcela rozumím.